Takhle teda ne. Nepustím celou 4. A k maturitě. Výsledky skutečně nic moc, ale celou 4. A nepustíš k maturitě, kolegyně? Celou, nekompromisně celou. Chodí pozdě do školy, nepřezouvají se, neomlouvají se, neumí se podepsat, natož něco spočítat. Podívej se na to. Linda, Tvrdý i Polo. Oni neumí ani ty vyjmenovaný slova. Líba plýtvá plynem. Mlynář slyšel vzlikat lysého liliputa. Je tam někde Linda? Co s nima mám dělat? Já ti mám radit, taková zkušená pedagožka, celou třídu nechceš pustit k maturitě? Celou. Ale mám pro tebe řešení. Což takhle, milá kolegyně, tohle. Poštice, nezastavujem, máme zpoždění. 2, 1. Brigádníci, bože, tak mladí a tak odvážní. A ne, jsou nějaký Unterwassermanni na převýchovu. A to já mám čuch. Tak co? Martine, kolik jste toho nadojili? No, nic. Jak nic? Co jste tady, prosím tě, dělali ty 2 hodiny? To mi teda laskavě řekni, kolik je zapotřebí gympláků na nadojení 1 krávy. No, 8 je asi málo. Pane učiteli, ty krávy nám zdraly! Ježišmarja, to snad není možný. A bude hit. Švar zlatí do sopránu. Hejc. Dělej ven. A tak to je jedno. A hele, už jde. Tak co? Co ti řek Plaček? Jak jako nic? Tak to, co ti teda řek? No nic moc, teď ho znáš. Chtěl říct 200 věcí v jedné větě, ale řekl 200 vět o jedné věci. Ale co jsem tak pochopila, tak máme vzít tehnu odsaď a dát ho někam na pole. A to jako teď v zimě? A to jako ručně? A to jako s tímhle? No. A nebo? Tak, co do toho bušíš tím kladivem? Zkus tohle. Hej, Co? potřebujeme traktor. To vám tady nepůjčí. Ale my potřebujeme něco nahnout. Tak zkus tohle. Ne. Jo. Ne. Už si jednou,
Ten už je tu, hej. No tak na ní nestrácíme čas. Anděle. Dětko je na plesni má. No, co tady odřel? To už odnout, ty. Juráč, jsem tě nepřeválcovala. Tak co, dědo, OK? OK. No, tak pojďte. Ještě košíček. Jo, košiček, jasně. Deštníček. No, no. Ne, moc není deštníček. No, dobrý, no. Kolo moje! Vidíš to? To zase bude v Alejích na Plitov. No počkej, ta Haška je z jinýho filmu. Máš jedno, stejně mám recht. No jedno točený, prosím. No. Ti ho natočím. No Slava. Přišla bída, mora, hlad, to neustojí žádnej chlap. Na kraj padnul děsej smutek, kdo měl nohy ráno utek, děti v mouženský mají snad, kdo včera žil, dneska je prach. Už sej moji svatý muži, nechtěl bych bejt v jejich kůži. A je to jedno, a to si dám jedno, a požerem si umí jako poslední den. Půlku zpátky, a to neznámý, pak vypad šutky a poslat se mi sem. Tak poslat se sem, a vypad ukaž to svým, pokozy zítra jen tu soudnej den, tak nalej mi hned a skočí se svět. Ty dneska vůbec nikdo neví, zase zítra je živý a není to naposled. Tak co, milá paní kolegyně, pustíme tuto i čtvrtou A k maturitě. Pustíme. Zasloužili si to.